říkat, ať si koupíte to oblečení. Ale když se podíváte, Free Sibiřan, tohleto, jakoby, kdo to nechce mít na sobě free, až budu ve vězení, tak tohle mi prostě pomůže, prospěšné. Můžu si za to potom koupit cíga za ty peníze, ať ví, jak to dobře fituje, kámo. Ono to má tak dobrý střih, dívej, přes ramena krásné, tady to pěkně drží tvar a vypadáš v tom namakaně jak debil, vole. Já mám ve skutečnosti 150 kg a tady vypadám, kamaráde, sleduj to, vidíš to v tom. Já vypadám nejlépe na planetě Free Sibiřan. Chci to vidět všude na internetu, hashtag Free Sibiřan. První odkaz v popisku je odkaz na e-shop, kde to můžete koupit. Dali jsme to krapet levnější, protože chceme, ať si to lidi můžou dovolit, protože nám jde o tu message Free Sibiřan. No ale vám nebudu říkat, ať si to koupíte. Nebudu říkat, ať si koupíte to oblečení. Ale když se podíváte, Free Sibiřan, tohleto, jakoby, kdo to nechce mít na sobě free, až budu ve vězení, tak tohle mi prostě pomůže, prospěšné. Můžu si za to potom koupit cíga za ty peníze, ať ví, jak to dobře fituje, kámo. Ono to má tak dobrý střih, dívej, přes ramena krásné, tady to pěkně drží tvar a vypadáš v tom namakaně jak debil, vole. Já mám ve skutečnosti 150 kg a tady vypadám, kamaráde, sleduj to, vidíš to v tom. Já vypadám nejlépe na planetě Free Sibiřan. Chci to vidět všude na internetu, hashtag Free Sibiřan. První odkaz v popisku je odkaz na e-shop, kde to můžete koupit. Dali jsme to krapet levnější, protože chceme, ať si to lidi můžou dovolit, protože nám jde o tu message Free Sibiřan. No ale vám nebudu říkat, ať si to koupíte.